Boris Šlechta, umělec s každým coulem. Narodil se v Pardubicích, svoje dětství prožil v Chrudimi. Již v roce 1940 stanul na prknech, co znamenají svět. Od roku 1960 si ho pamatují návštěvníci divadla Drak. V 90. letech pak hral v Hradeckém Klicperově a Pardubickém východočeském divadle. Mnoho let spolupracoval také s ochotnickými soubory východních Čech. Pro mě divadlo bylo zjevení. Já ho skutečně prožíval, jako když jedna kamarádka byla tady na tom setkání k výročí, tak se ptala, ty už nehraješ, víš? Já říkám, ne, to je tvoje smrt. Já říkám, jo, protože já bych hrál furt, rozumíte, protože já jsem se narodil pro hraní divadla a narodil jsem se pro malování toho, co vidím. Boris Šlechta má ale přesah i k dalším uměleckým oblastem. Je znám i jako básník a spisovatel. Pro své verše volí často formáty knižních kolibříků. Od útlého věku také kreslí. Já mám rád poezii, já mám rád prostě něco, co se člověka dotýká. Když jsem měl později potom výstavy, tak je zajímavý, že lidi mě říkali úplně nezávisle na sobě, aniž by si to řekli třeba na různých místech, v Praze, v Třebechovicích, v Pardubicích, jo, tak psali do těch knih a osobně mi to říkali, že ta výstava je takový pohlazení po duši. Čili já jsem vlastně divadlo je pro mě taky pohlazení po duši. Jeho loutky obohatily scénu Hradeckého divadla Drak a dosud jsou k vidění v Chrudimském muzeu loutkářských kultur. Co je to za loutku? To je loutka takzvaná břichomluvecká, ale všechny loutky břichomluvecké mají pohyblivou čelist spodní, jo? Takže mluví takhle, že hejbaj hubičkou. A ty jsi hubička, počkej, nech to. Takže, no, co, hele, budeš mlčet, nebo tě vyhodím? No. Celoživotní dílo Borise Šlechty je velmi obsáhlé a nesmazatelné stopy zanechalo na tisícovkách příznivců umění. Pohled umělce na stáří a na to, jak v tomto období nerezignovat, převedl Boris Šlechta do arabského přísloví. Na tuto otázku vám vlastně těžko odpovím, co dělat, aby člověk nerezignoval, protože v mým věku mám spoustu nemocí, jo? Takže to znamená, že já mám tady artrózu a jsem léčený na osteoporózu a taky mě bolí. Víte, co mám? Já řeknu to možná latinsky, ale řeknu, jo, mám těžký vertebronální syndrom a tak mě pořád bolí za rozumíte, to se dá jako pořád naříkat, nadávat a to je proti přírodě. Když budete naříkat, nadávat, tak si vlastně ničíte život a ničíte život těch druhých. To je normálně daný chemií. Okamžitě vám začnou ve vás hormony, které jsou záporné, dokonce i DNA se vám může změnit, jo? Takže zloba, nešťastný to, tak se vám mění v záporný chemie, který vlastně vás ničí. Zatímco, když budete objímat, mít radost ze života, zaspívat si, jo, vyprávět vtipy, anekdoty, přijít, Líčky, já jsem zase mezi váma, pojďte sem, je Franto, ty je člověče, já už jsem tě neviděl. Rozumíte, to je vlastně životadárná tekutina. Takže ten návod je optimismus. Optimismus, ale ne umělej, rozumíte? Vidět věci ze dvou stran. Prominete mi, že řeknu arabský přísloví, je krásný, jo? Dostaneš růži. Nenaříkej nad tím, že tak nádherná květina, tak vonavá, má trny, které tě zraňují do krve. Ale buď šťastný, že keř, který má trny, má tak krásnou vůni a tak nádherný květ. Slyšíte to?